Dneska je tu speciální host a je to Marek Prcal. Ten byl dobrý. Kdo to ti říkal lidi na základce, ne? Prcal, Prcal. Já, nemůžeš se mi divit, že mi to po zhruba 40 letech, co to slýchám, jo, nepřijde fakt. Už úplně vtipný. Nepřijde, takže fakt to slýchal. Já myslel, že jsem to vymyslel jako originálně. Samovám, já jsem hrozně jako necitlivý. Vůči jako lidem, kteří mají nápad a myslí si, že jsou a nějaké to autorství, mluvám se. A můžeme si to cít ještě jednou. Jo. Dneska to... Marek Prchal. Viděl jsi film... Marku, viděl jsi film Prchy, prchy, prchyčky? Ale chtěl bych, začínám potom toužit. Viděl jsem něco podobného. Ne, nemusíš odpovídat, to je vtip. Jako. Jsi hodně na prchy? Fuj, kámo, on se prchcál. Mohl bys udělat do kamery, jak se směje záporák? No, mě trošku přeceňujete, že jsem nějaký herec. Jo, tak to jsem nemyslel, abys to zahrál. Jsme tu historii, že Marek napsal knihu která se jmenuje Duše K. A... Dobrý for. Prosím tě, jak se daří ty knižce? No. Zatím. Zatím jsem se viděl, přátelé, na pyramidě. A vedle mne byl Elon Musk a za mnou byl Oppenheimer. Lépe se už dařit nemůže. Nedovedl jsem si představit, že to někdo bude číst. Nevěděl jsem, zda se to dá číst. Ale... Jsi dlouhej trošku. Co tam máme dál? Pak tady máme, jestli máš radši Saurona nebo Hobity. Neznal jsem, ale neznám. Jedi nebo Sithové? Neznám. No a myslíš si, že jsi, Marku, chytřejší než my? Ne, chytřejší nejsem, protože už jsem otrokem zvyklostí, což vy ještě nejste, vy ještě děláte v životě nové věci, já se o to taky snažím. Chytrost je podle mě ta schopnost nebo ta inteligence reagovat na nové podněty a já už v tom životě mám podobné podněty, jsem s tím happy, takže chytřejší nejsem tak flexibilní jako vy, řekl bych. Nemám kapelu, se kterou dělám koncert, ale bych měl jako kapelu, to bylo skvělý. Já jsem si dělal ten rozhovor v tom Insideru a už o tom dlouhodobě přemýšlím. Ten Yrsa, on je normálně jak ten Bruce Wayne, ten Batman. Aha. A ten Půr je jak záporák nějaký z Batmana. Nezdá se ti? Přesně. Kortečka s těma brýlema. On ještě jak má ten Půr takovou trochu zjizvenou tvář nebo něco. Je to. Já má čekám, kdy mu třeba začnou z pusy vlízet nějaký červy nebo něco. To bylo dobrý. A teďka zmizí na chvilku ten ze studia ten Yrsa a najednou se tam objeví ten Batman, v tom bylo to pro nás. Dneska to vypadá, že krásný den, ale opak je pravdou. Naše společnost hněje zevnitř, je rozdělená jako nikdy předtím. A co jdeme dělat my? My jdeme, počkej, voláme demokracie. Yes? Jo, přesně to, jdeme spojit národ. What about that as an intro, huh? What about that as an intro? Teď jste mě ale dostal do rozpaku, já se vám líbím. No jistě. Jistě, ale vám se nelíbím moc. No, až na to, tetování dobrý. Dneska tu sedím s... Pavlína. A s... Milada. Pavlíno, proč je ten národ tak rozdělený? Pavlíno, proč je rozdělený ten národ? Protože vláda. Příští rok má být nová bankovka 10 000 a má tam být Miloš Zeman. Myslím, že to je úplně zbytečná v tomhle státě. Já si myslím, že to je bluff. Bluff? Mm-hmm. A kdo bluffuje? Já myslím, že média. Today I'm here with... Elsa. And... Mons. Mons, you are a mon. Sorry? You are a mons. Yes. Mons. Yes. No, mons. Monster. Mons. Oh, monster, yeah. Yeah, so he's a monster. Yeah, that's funny, I'm a funny guy. Why do you think Czech people are divided? I don't think they are divided. Oh, yes, we I are. I don't know a lot about Czech people, I guess. No, takže dneska tu stojím s... Edou. Edou a? Valim. Jaký jsou tři nejhorší věci na Edovi? Stačí jedna. Je někdy jako hnusnej, takže. A na tři nejhorší věci na Vali můžeš jí to oplatit. Nemě si anál. Nová česká hymna od Čurá Klik, jaký song? Free Marika. Líbím se ti víc já nebo Eda? Eda. A jasně, hoď si shoutout na Spotify. Spotify, Čapek, 21.5. show, přijďte. A kde bude show? Píšu, ještě nevím. Jaká je velikost?
Co je považováno za mikropenis, když je penis v erekci? Za A do 2 cm, za B do 6 cm, za C do 13 cm. Tak dámy, a tohle mě zajímá. Do 2. Do 2 byste řekla, Milado? Mhm. Vybraňte svýho manžela, že jo? Nejsem vřelná. Tak slyšíte, Milada je pořád volná. Pavlíno, co myslíte vy, za A nebo za B nebo za C? Rozhodně za A, když mikro, tak mikro. Když mikro, tak mikro. O minusu jste nemluvil. To jste zažila minus? Nezažila, ale tak četla. Já občas jo, četli jste. Je to fakt. Do 6 cm. Ale já si pamatuju, když jsem pracovala u horníku a jezdili prostě na dovolený tehda o něk moře, že jo, rehabilitace, tak tvrdili, že tam byla voda minus 2 cm. Velká část penisu je uvnitř těla, takže možná minus 2 cm není zas tak blbá úvaha. Ok, Cedric, tell me, why is Czech society divided? What do you mean by divided? Our society, on one side there are people angry at the people at the other side. Why is it like that? Well, like I said, I've only been here for 3 days. Okay, and where are you from? I'm from Paris, I live in Paris. In France, people are so divided too. Yeah. Pourquoi la société François est séparée? Pourquoi? Eh ben, tu peux me traduire bien, je n'ai pas compris bien ce qu'il a dit. Je sais pas quoi t'expliquer, mais bon. You finished? Je sais, yeah. Moje francouzština není nejlepší, ale co jsem vypozoroval je, že mám pocit, že mají ve Francii podobný problém. We're standing right now in front of the svatý Václav Havel statue. 100 tisíce lidí na našem náměstí. 100 tisíce, 200 tisíce, možná miliony. Všichni dělali jednu věc. Já vám ji ukážu, co dělali. Vydržte. A tohle. Keys. Everybody was keys, thinking with the keys. Co rozděluje naši společnost, Carlito? Podle mě barva platí. Jaký je rozdíl? Difference. Rozdíl, difference, Carlito. Yes, sir, bro. Mezi levicí a pravicí. Ale pravice má jeden hodně dobrý určitý význam, a levice je úplně k hovnu. Já vím, protože já. Zastavíme ten rasismus pravicí. Dobrý, jak píčo, ty jsi děvka, kámo, to bolí jak svi. Have some fun in Prague today, yeah, man. Yo. Víte, jaký jsou oblíbený arabský cigarety? You have to say no? No. Muslimky. And now you laugh. Yeah. Dobrý den, můžu se vás zeptat, proč si myslíte, že je naše společnost rozdělená? Ježišmarja, dneska jsem tu s... Nemůžem říct, kdyby byli všichni jako vy, tak naše společnost není tak rozdělená. Tak se tolik nehádáme. Mouth shut. Děkuju moc. Děkuju moc. Já pro vás mám i tady... Mám tady pro vás něco. I got something for you, sir. Teď to vypadá divně, jak se vám robudlo, co? Ne? Je to tady 50 korun. Tady do kapsičky, tak. A pšt, nikomu ani muk. Mějte se. Alibista. Řeknu vám vtip. Tak pojď. Víte, jaký jsou nejoblíbenější arabské cigarety? Muslimky. To je dobrý, ne? Trošku mě vytočil ten Harari, když jsem četl jeho genia minulý rok, jeho geniálních 21, to bylo 21 lekcí pro 21. století, tak on tam v jednu chvíli tvrdí, že žádný Bůh neexistuje, že to je biochemie mozku a tak dále. A já říkám, cože? A říkám si, dobrý, tak nám prokaž ten výrok. No a proto jsem šel vlastně se poradit se svým oblíbeným americkým kvantovým fyzikem Fredem Allenem Wolfem. A stala se mi zvláštní věc, že totiž... Jsi spochcal u toho. Já jsem nemohl najít jednu stížek toho Wolfa a říkal jsem si, ježiš, to je strašný. A na Češ jsem si šel aspoň na Akademia Edu, kde jsem kliknul a napsal mi živej Fred Allen Wolf. Napsal mu na Facebooku. Můžete si z toho dělat srandu. $27, I'm in. Jo, jo. Takže já normálně jsem si začal bavit s živým Fredem Allenem Wolfem. A teďka mu každý měsíc posílá $200. Proč je Fred Allen, jak jsme, Wolf? A také v knize říkám, co mu asi odepíšu, asi mu, co je to nejvíc, co bych mohl odepsat, asi fotku svého syna s Spacekem Finem. Ty hrozně odkazuješ vždycky, když spolu mluvíme, což je dneska. v posledních 15 minutách. Tak si velice často odkazuješ na to přesně, jak v té knize píšu a tak. Už někdo řekl, jako ty Marku, už chvilku drž píču s tou knihou? Marku, už chvilku drž píču s tou knihou, slyším poprvé.
Teda já jsem si tady udělal na to čas, a tady mě prostě pošlete do prdele s knihou. Ne. To jsi vzal zbytečně osobně. Já jsem asi vztahovačný. No a jak se změnila ta společnost, jako co, i když porovnáš dnešní společnost a tu před 20 lety? Tak 2004 jsme vstoupili do EU, včera jsme to slavili 20 fakt? Let. Hustý? Převčírem. Ne, my jsme to slavili jako země. Možná v úterý, možná si to pletu. Ale změnilo se to tak, že jsme členy Evropské unie, což se stalo za mého života. O pár let dřív jsme vstoupili do NATO, to bylo také za mého života. Tak jsem měl pocit, že jdeme do nejlepšího období, nebo do konečně. Jako. Už v roce 1999 byla Nokia 7110, která měla vystřelovací z filmu Matrix. To mluvítko. Takže si šel po ulici, někdo ti zavolal, ty jsi měl takový jeden čudlíček na to mluvítko a udělal si a lidi, to je z Matrixu, to je telefon z Matrixu byl, jo. Už jako mám syna na základní škole, už vlastně jako nějakým způsobem to funguje, už mám nějaký stálejší život, tak jaký vlastně já chci bejt. Marku, poradím ti, otázka byla, jak jsi změnila společnost a součástí tvý odpovědi je, mám syna na základní škole. To něco je špatně. Za pět. Prchal za 500. Prchal za 5. Můžu si to opravit. Neventilovali jsme své duševní stavy a pohnutí. Máš k tomu vůči milionu, jako 4 milionům uživatelů každý den a nemysleli jsme si, že se to ventilovat má. Je. To všichni ventilují, vysílají úplně všichni. U každého. No vidíš ty vody, to by to no, ne. Právě, pokračuj. A tím pádem vnímáme jako kvantum obsahu. Není divu, že se objevilo něco, co jsme bylo pod povrchem. To znamená, že zjišťujeme, že duševní zdraví té společnosti není bůh ví jaký. Dřív se to spíš tajelo. Dříve jsme spíš nějakým způsobem fungovali. Jestli jsme o sobě něco někam psali, nebo dělali jsme ten veřejný obraz, tak to nebyla jako samostatná disciplína. A dneska je tu disciplína, která se podřizuje to, jak žijeme. To znamená, že jestli chceme mít na sociální síti hezkou fotku, tak představujete hezké fotky, jdeme na hezké místo. Tyhle, to by to fakt, ale jde najednou. No, že jo, fakt se zmagal vše teďka. No, děkuji. Já jsem na tebe mají hrdý. Já taky. Dobře. Tebe stačí korigovat totiž to, trošku. Někdy působí dojmem, že nedokážeš vyhodnotit, která informace je zásadní a která ne. A proč bych to měl vyhodnocovat, já si prostě povídám. No a to je sobecký, ne trochu. To řekl přesně. Výborný je, že když vlastně někdo řekne, že od někoho je něco sobecký, no. Co to vlastně říká? Že je to sobecký? Je sobecký být sám sebou? Teď jste mě o to na začátku žádali. To ne, tenhle stěr se ti nepovede, protože sobecký je, že se chováš, že nerespektuješ posluchače v tom, že ho zahlcuješ přebytečnýma informacema. Já mám pocit, že vy ten rozhovor děláte, že si nic myslíte, že to je jako, že vezmete nějakou krabici v nějakém skladu a tu přesunete jako fiky do nějakého regálu, že to je regál A13 a že to tam jako patří a to ostatní je zbytečný. Ale vlastně třeba to pro někoho nemusí být úplně zbytečný, že slovo zbytečný jakoby mně to prostě nepřijde a já se o to jdu hádat s vámi, protože já si stojím na svém, že to zbytečný nebylo. Pro mě to zbytečný není a před 20 lety je to formativní věc. Jo. Takže, a co tady padá od vás? Zbytečný a sobecký. Co vy o tom víte? Já nejsem vztahovačný, já jsem se vytočil. Já jsem vytočený, takhle vypadám vytočený. Co vy o tom víte? Já mám děs z tebe, když se na mě díváš těma očima, fakt ale. Podívej se na mě, já to chci. Fakt, jo. Tak já zase se umírním, budu zase vám přítelem a budu disciplinovaný. Ne. A teď vám ukážu, jaký umím být nesobecký, hodný a přátelský. Tak dneska jsem tu s Ondrou. Andrew, my man. Myslíš si, že naše společnost je rozdělená jako nikdy jindy? No, určitě. Ale ty vole, jako dnešní společnost, si vem ty ve, že dnešní společnost je úplně vajzlu. Kdy jsi pohoňkal poprvé? Asi to bylo, já nevím, jestli v 10 nebo v 11, ale podle mě to bylo spíš v 11, no. To už jsi věděl, co to je, jo? No, tak ty vole, víš, teklo mlíko, vole, tak, tak jsem si ty vole tak jako říkal, co to je, ty vole, to je příjemný, vole. A postupem, ty vole, za týden toho bylo víc a víc, ty vole, mlíka, ty vole, a najednou, ty vole, jako, bum, dvakrát, třikrát denně. To jsi, že jsi byl pak závislý na tom? No, to se ani neptej, vole. Potom začnou ty kundy, že jo, potom začneš koukat, ty vole, už koho by si omrdal, ty vole, už, víš co, když tím začneš 11, ve 12, vole, tak ve 13 už bys chtěl prcat. Dneska jsem tu s Honza. Máte pocit, že je naše společnost rozdělená?
Já si myslím, že je hodně rozdělená. Jsem odchovaný komunistickou stranou. Aha. Já jsem takový, jak říkám, Husákovo dítě. A to taky chybí ta komunistická strana už dneska. Abych tak řekl pravdu, tak no, tam byl začátek, Klaus Havel, a ty to posrali. Když to řeknu taky na rovinu, ty tam neměli být, ty nás rozprodali. Co si myslíte o tom Miloši Zemanovi a tý desetitisícovce? Teď nevím, na co narážíte. Neslyšel jste to? Ne. Že má být nová bankovka desetitisícovka a má na ní být Miloš Zeman? Já jsem rád, když vidím pětitisícovku. To bych jedině, že by si bankomatu zkusím dát vybrat 10 litrů. Jednoho Zemana. A jednoho Zemana bych si mohl vybrat, no. Kolika let se dožijete, Honzo? Tak jelikož mě říkají duch, tak já tady budu tak do 120. Ghost anglicky, duch je ghost. Ghost, ano. A proč jste ghost? Why are you ghost, Honzo? No, to je moje přezdívka od 18 let. Holky, co to máte? My jsme byli na Bubble Tea, Dragonfly. Kdo je Marek Prchal? Jo, to už nepovím. We've been here for a day and we're leaving tomorrow. Well, so I was staying in Brussels before this. A lot of people aren't really aware of what the European Union does or how the systems work. I'm falling asleep, dude. Dude, what do you want from me? I don't know. You, that's my take. Oši, takže dneska tu sedím s... Tak, s Martinem Kupsem. S Martinem Kupsem a s... Láďou Lodeřem. Můžeš se mě zeptat, co chceš? No, teď to jdu udělat. To jdu právě udělat. To jdu právě udělat. 20 let jsem mařil pervity. Dostal jsem kratulo. Jsem úplně čistý, já jim asi 8 let. 20 let. 20 let si vařil pervitin, to znamená, že ty znáš tu společnost. Ty jsi tam byl. Co rozdělil naši společnost? Člověče... Peníze říkala, no, peníze. Ne, já říkám jak momentální politická situace, protože my... Marek Prchal za to může. My nechodíme k volbám. Já jsem tak... bezdomovec, který ještě božel. Ty... Já k těm volbám třeba chodím. Já prezidenta spolil naštěstí teda tohodle, co se tam dostal. No. Dělal jsem rozhovor tady na Hlaváku s... panem Pospíšilem, no. Takže jako prostě, víš co to ty... Mně se třeba líbil Václav Klaus. Jo, ne. Sorry. Ne. Láďovi se nelíbil Václav, hoši, já nechci, abyste se ale pohádali. My chceme tu společnost, my chceme spojit a vy se hádáte. Ne, to není. Martin, slib mi, že až odejdu, tak ho nezmátíš. Ty jsi báze. Ne. Máme tolik let. No, tak to je dobře. To je dobře, to je dobře. Dík moc. Kdybys mohla nahradit českou hymnu jinou písničkou, co by to bylo za song? Tak třeba Pasilu mě nebo Režim narušit. Co je to klitoris, kde ho najdu? Můžeš zařvat demokracie? Ne, kámo, fakt ne. Prosím. Tak zašeptat. Demokracie. Víte, kde je Marek Prchal? Ne. Udělám kotrmelec, jo? Vracíme se z bitevního pole a dneska jsme se nedozvěděli skoro nic. Víme, že naše společnost je v tristním stavu, schnilá zevnitř. Čím to je, nevíme. My jsme jenom malí vojáčci demokracie a jenom dáváme náplasti tam, kde byly strhnutí. No, tak konec prostě, no. Předávám do studia. Dojde milionář do banky, že si chce půjčit $5,000. A ten zaměstnanec té banky říká, jasně, tak my vám půjčíme $5,000. Ale potřebujeme něco do zástavy. Mm-hmm. A ten milionář hodí na stůl klíčky od Ferrari. A říká, auto je zaparkovaný před bankou, já si to půjču ty peníze, proč jedu na 14 dní do Itálie, jak si to půjču na dovolenou. A tak oni si vezmou ty klíče, on odejde, dají mu těch $5,000. A začnou se tam smát v té bance, že prostě za $5,000 jim dává auto za několik milionů, ne? Že to je za vola. Vezmou si to auto, zaparkují si ho do garáže v bance, milionář za 14 dní dojede zpátky z dovolené, vrátím těch $5,000 a on jim říká, ano jasně, díky, úrok činí $16, tak on jim to zaplatí, oni mu dají zpátky klíče a říkají mu, ale pořád si tady říkáme, proč, když máte jako na Ferrari, když jste milionář, proč si půjčujete $5,000? A on jim říká, kde jinde bych v New Yorku sehnal parkování za $16.94. Geniálně. Nečekaný, netušený. Skvělý. Dobrý, a to jste řekl dobře, jakože to řek jste to dobře poslouchal. Jsem charakterizovaný. Že jo, dobře se to poslouchal. A já jsem to docela podle mě zkrátil, že to nebyly ty minuty. No právě, jako ani jedno slovo navíc. Marku, uč se. Morální policie České republiky! A mám pěkný zmetku.
ve jménu zákona vás zatýkám. Konečně. Za útok na naší demokracii. Konečně. Poškozování morálních a společenských hodnot. Ale hlavně za dlouholeté a systematické rozvrácení naší republiky. Ale já jsem i spojoval. To bude lidový soud na náměstí, nebo mohu přednést obhajobu? Má obhajoba je, že jsem postupoval v rámci platných zákonů, včetně ústavy České republiky, ano. A navíc jsem i jako byproduct jsem spojoval. Já bych se jinak sem nedostal do podcastu Swag. Já jsem chtěl do podcastu Swag, když ještě nebyl podcast Swag. Chci něco zkazit divákům do kamery? Omluvit se za cokoliv. Můžeš. Já myslím, že národ by se měl mluvit mě. A všichni volení představitelé České republiky a Evropské unie čapí hnízdo by se měli omluvit českému národu za všechno. To nereagoval. Ty to byl střed Matěj super. Jaké čapí. Umíš udělat nějaký imitace politiků? Určitě ne, umíš. Ne. A Klauze ne, umíš? Ne. A Klauze umíš trochu? Neumím. Ne. Jaké čapí hnízdo? Co to vykládáte, prosím vás? Řekni, jaké čapí hnízdo? Jaké čapí? Neumím. Já bych neuměl. Jaké čapí? Myslíte, že si to zvládnete sami tady, ne? Jaké čapí? Bavit já jako... to neumím moc. No. A čapu toho umíš úplně? Já, to umím já zase. Tak to si rád poslech. Já jsem prezident Kádry, v politice jsem. Vyvoláváš atmosféru nesnášenlivosti a záští mezi oběma národy. Myslím, že bych měl chránit čest ženy, úžasné ženy, statečné ženy, prezidentky Slovenské republiky, paní Zuzany Čaputové, a z místa natáčení tohoto pořadu demonstrativně odejít. A oni zde budou sedět na tomto gaučíku, pojedou si své forky, ale já nenechám mé přítomnosti urážet ženu, dámu. Proto vám všem děkuji a vypínám záznam. Dávej ber, dávej co máš, co můžeš dát.